Zdravím u dalšího videa. Dneska budu dělat salám, točený salám, který je z mýho pohledu král mezi točenými salámy, a budu vyrábět cabanos. To už si konec konců určitě přečetli v názvu videa. Proč je to král? Protože jsou to takový ty vzpomínky ještě na dobu, nechci říct nedávno minulou, ale už je to dávno minulá doba, kdy v různých těch rychlých občerstveních, bufáčích a já nevím, na zimákách a podobně, prostě ohřívaný cabanos, prostě to nemělo chybu, že jo. Spolu třeba s konským točeným salámem. Takže, samozřejmě budeme vyrábět podle československých masných výrobků www.ossis.cz. Heslo proslovuje velkými písmeny Ducháček. Všichni znáte. A co na to budu potřebovat? Na ten cabanos. Budu ho vyrábět nebo suroviny budu mít na 10 kg hotového výrobku. Maso, všechno maso, které budu používat, bude předsolený. To už jsem vám jednou ukazoval. Takže mám tadyhle hovězí přední, mám tady vepřový výřez, mám tady kůži, mám tady další vepřový výřez a VL2. Tohle to půjde na spojku, naopak na vložku. A tady toto půjde na spojku. To znamená, že toto semeleme a toto budeme přimíchávat vložku z toho libovějšího a z toho vepřového výřezu. Je to konkrétně, když bych to měl říkat váhy, takže hovězího předního mám 3,10 kg, vepřové výřez z kůží, tam mám 1,5 kg, tadyhle je kůže, to je 15 nebo 150 gramů. Co se týká vložky, tam je 4 kg výřezu plus teda dvojky půl kila. Jo, takže to je prostě, co se týká toho masa. Solid budu na 2% nebo 2% dusitelné solící směsi. A jak jsem říkal, to maso bude předsolený. To znamená, že dneska se ho nasolím, až zítra z něho budu vyrábět. Mám už i připravenou sůl, dávám, jak jsem říkal, těch 20 gramů na 1 kg. Ono u toho předsoleného by toho mělo být víc u libového, míň u tučného, jo, ale ve finále to bude prostě těch 20 gramů na 1 kg. Takže prostě se tady to mám navážíno po těch různých ingrediencích, že jo, si to rozložím, jo, zamíchám to potom, to samozřejmě u toho musíte být, jako zamíchat tohleto zbytečně natáčet. Takže to se tady připravím, strčím do chlaďáku a zítra budeme z toho vyrábět. Takže maso máme přes noc uleželý, teď ho musíme pokrájet. Já už jsem začal tím omezím, protože to jsem ho jenom rychle strčil do mrzáku, aby nám ještě vychladlo. A teď žena tady krájí vepřový, který půjde na vložku do kabanosu. Takže to bude takový víc zrnitý, do toho 1 cm maximálně. A až to vlastně bude, tak to potom všechno zase smícháme, vykultrujeme a tak, jak už to znáte. Skoření do kabanosu půjde kromě jiného česnek. Takže ten česnek, protože nemám sušený, tak průběžně vlastně dáváme s masem, aby jsme to měli v celém tom výrobku potom rovnoměrně rozložený. Jo, tak to je jenom taková vstupka, že česnek, prostě kdo má sušený, dá sušený, kdo ne, tak dá čerstvej, od voka samozřejmě to musíme odhadnout, už to neděláme poprvně. Maso mám všechno semletý, tak jak jsem potřeboval. Tady mám, to bude vložka, to je hrubý zrno, tady mám jemný zrno, to je na spojku, tady mám to hovězí a jinak v receptuře je, že se tam dává ještě taková poměrná část masa z hovězí hlav. Jo. Samozřejmě, kdybych teď sebral hovězí hlavu, abych ji vykošťoval, takže je to nahrazený prostě jenom hovězím předním. Jo. Takže to jenom tak, kdyby to někdo potom chtěl doslova do písmena vidět, z jakých surovin se to skládá, tak aby bylo jasno. Takže klasicky už jste to u mě viděli. Začnu tím, že jinak samozřejmě mám to z mrzáku vyndané to maso, jo. Takže dáme hovězí,
zatím stačí. Můžeme přidat i nějaký koření, jo, to už mám smíchaný. Myslím, že jsem tam říkal, je tam paprika, trošičku kmínu, ten kmín je tam jen fakt jenom symbolický, ani tam skoro není vidět, a pepř, jo. Je to konkrétně 20 gramů papriky a pepře a kmínu tam bylo 5 gramů, jo, prostě opravdu jenom to nedbatelné množství. Tak, takhle si to tam nějak rozložíme, aby jsme to měli na všechno. Začneme kutrovat. Čím víc to máme to maso studený, zmrzlý, tím víc ho můžeme zatím takhle na sucho, bez vody. Hlídat prostě, aby nám ta teplota nevlítla nahoru, potom přidávat vodu. Jo, je zmrzáku vyndaná, pojďte, ještě jsou tam škroupky ledu, jo, prostě, aby to fakt bylo studený, aby jsme to maso, jak se říká, nezatavili, jo? Takže jdeme na to. Tak, maso mám podle možností vykutrovaný, takže začnu přidávat vodu. A jdeme dál. Teď do toho přidáme hrubou mouku. Ty tam jde na těch 10 kilo, jde 240 gramů. Takže zase postupně budeme do toho přidávat. Takže šutám s ním. Tak nějak, aby jsme si to dokázali rozložit úplně stejně, tak jak potřebujeme, jo? Tak a teď do toho díla budeme přidávat tady, co máme, ten vepřový výřez z kůží, jo, ten budeme dávat do toho, aby jsme, a tím pádem vlastně spojka je vymíchaná. Takže já sám něco přidám. Všechno to máme pěkně podchlazený. Takže spojka je vymíchaná, aspoň ta první várka, předám si to do vajlinku, kde už mám udělanou nebo samletou tu vložku a tak nějakým způsobem budu pokračovat, abych tu spojku udělal celou všechnu. Takže všechno vymícháno, spojka, podívejte, jak je pěkná, jo, nádhera. Vložku mám tady, takže teď se na to vrhnu, rozmíchám to dohromady všechno. Janě, prosím tě, pojď sem. Vem tohleto do ruky. Tak, takhle to pěkně rozmícháme. Tak, no, ono to bude chvilinku trvat, tak já se tady si budu mordovat zatím. Tak, mám to všechno zamíchaný, mám připravenou narážku a narážet budu do vepřových střev, tenkých vepřových střev. Hodně jsem se s tím pomazlil, protože ten Cabanos opravdu to je výrobek, který je v mým měřítku jakoby hodně, hodně vysoko. Takže fakt jsem se na tom dal záležet. Teď vám ukážu, jak to narážet, ale není na tom nic, co by se nedalo jakoby... nebo co by bylo potřeba vysvětlovat, ale nicméně jdem na to, jo? Takže mám narážku připravenou, tak a narážím do vepřových střev dílo.
pěkně utahuju, jo. Nechvátám, aby to tam bylo pěkně naplněný. Musí to být pěkně pevný. Když tady máte takhle vzduch, tak je třeba ho dostat ven. Stačí je obyčejnou jehlou takhle propíchnout. A ono to všechno vyjde ven, jo? Tak z jedné první strany už to mám pěkně zavázaný. Vidíte, že pořád mám ještě to dílo hodně, hodně stuhlý, hodně studený, protože jakoby to jde docela stuha. A to je jenom dobře, jo. Protože kdybych to měl hodně měkký, tak, nebo teplý, tak samozřejmě to kutrování by nebylo dobrý. Takže, z jedné strany zavázaný mám, z druhé zavážu. Já normálně uzlíček. A tím máme hotovo, jo. Také to vezmu, také to zatočím. Točím si to tady do bedničky. A potom to budu dávat na hůlky, takhle jak to mám. Jo? Teď je to prostě točený salám kabanos, jo? Takže já si to tady všechno narazím a pak půjdeme k dírně. Takže salám mám naražený. Také jsem ho dal na hůlky. Proto se tomu vlastně říká točenej, protože tam zatočenej takhle. Šup si do udírny. Udírna je samozřejmě vysušená. Tak a jdeme to. Ještě by to chtělo plynovou masku. Tak. Je to tam? Tak, teď budeme jílo osušovat. Ugír budeme bukem. Samozřejmě všechno zbaveným kůry. A až se dílo osuší, tak ho jenom vybarvíme, to je tak otázka 1-2 hodin teplým kouřem a budeme dovažovat. Tak, běhla hodina a půl, co jsem dával dílo do jedny. Nevím, jestli něco bude vidět, ale už nám to začíná chytat barvičku. Je to super. Kouře moc. Jak říkám, teplota těch 50, to u bohatě stačí. Tak, také tam máme ten buk, nám to krásně kouří. Tak a myslím si, že tak ještě půl hodiny, možná hodinu, nevím, a bude vyuzdíno, budeme dovažovat. Uběhly 2 hodiny, jsme dali škabanos do udírny. Takhle to vypadá, koukněte na to. Takže já si teď dojdu pro pomocníky a budu nosit do butaru dovařit. Dovařovat budeme při 72 až 75 stupních, přibližně 25 minut, maximálně půl hodiny. Tak, kde jsme? Dovařit. Opatrně s tím, ať se nám to nepoláme. Tak. Tak já skočím pro další, jo? Tak to ještě zatím můžeš říct. Takže já budu vyndávat. Musím to dát tady do studené vody. Takže vám řeknu hned, jak to dopadlo. Takže kabanos máme ve studené vodě, máme i proud vody, aby nám se to pěkně ochlazovalo.
a teď už jenom ochutnávka. Tak, máme tady ochutnávku, na kterou jsme se všichni hrozně těšili. Já už jsem samozřejmě ochutnal, jenom vám chci ukázat, jak to vypadá na tom nákroji, abyste to pěkně viděli. Jo? Tak, ochutnávka, Eliška jiný bude dělat, že ne? Dneska tady máme hosta, máme tady na návštěvě babičku, tak babička řekla, že ochutná, tak jsme na to zvědaví. Tak prosím. No teda, toto vypadá hezky. Vynikající, opravdu výborné. Je to dělaný podle starého receptu, ještě z dob totality, že tam prostě nejsou žádný separáty, nejsou tam žádný kůže, zbytečný kůže teda, tak, že kůže tam samozřejmě je, jo? To je. Tak, a je to. Eliško, ostatní všechno ho nechal schovat, nebo nám nic nezbyde, jo? Ho nechal schovat. Ne, tohle ne, to ne, to ostatní schovat. Tak, protože podívej se, babička, jak se to opustí, tak nezbyde nic. Ale. Takže, my poděkujeme ochutnávačce. Opravdu, ale vynikající. Doufáme, že se vám video líbilo a budeme se těšit u dalšího. Mějte se fajn.